Čeká ho žena. Čím zájem připraveno. Žep. Odložit. Pokus platný. A či se zůstává 50 kg na Čítová Veronika soudivová jako zpátkové. Číka je připravená. Žep. Odložit. Pokud platný. A čím se naložíme 100 kg, každou výnávací předpůsobá nevěná, protože je nevolit vyjazný. Připraví se Špačková Zuzana, Karešová Veronika a Vyřišová Honika. Čímka připravená. Zep. Odložit. Pokus platný. Radši se zůstává 100 kg a na 100 kg bude. Špačková Zuzana. Připraví se Karešová Veronika, Karešová Honika a Karešová Hana. Čeká ho žena. Čínka je připravená. Co je to první, jo? 5 minut, jo. No, jasný. Žep! Pojď. Odložit. Pokud platí. Takže ty možná 180 kg. Čeká ho žena. Čínka připravená. Žep. Odložit. Pokus platný. Takže to dostává 50 kg od závodnice Kýšovou Moniku z oddílu Velká Vyškovice. Pod křídlem bude následovat 5-minutová pauza. Čeká ho žena. Čeká připravená.
Dřep. Odložit. Dřep. Odložit. Krásný hodný pokus. Tačinku naložíme 122 kg rozdávných výzorečků, které jsou z rozdílu pokusí Ekodo. Připravit si stelové ránenka a kouříňáková hladina. Čeká hožená. Čeká je připravená. Dřep. Odložit. Pokud vlastní. Začínku naložíme 125 kg. Vypraví se kouzňáková Martina. Čeká už nám. Dřep. Odložit. Pokud platný. Začínku naložíme 140 kg. Rozdávání jako hladinu podměrné co dlouhou. Na druhý pokus vidíte, že se připraví řízová Veronika, Krapová Lucie a Špočková Zuzana. Číka je připravena. Dřep. Odložit. Pokus platný. Začínku nyní naložíme 95 kg. Asi pro druhý pokus. Za čtvrté Číka hožená. Číka hožená. Dřep. Odložit.
Odložit. Ano, a pokud to zvládá. Takže mi naleží na 170 kg a stoupí záležitě, že vás vás vzdává s oddílu a relokaty paní Lová, které jsou vzdávané, které jsou vám nervy a vyšší vám nejka. Číka hoža. Číka připravená. Žep. Pojď. Odložit. Pokus platný. Nyní na číku naložíme rovnou 110 kg. Postoupí vám, že se ducová znamená, že je volet jasný. Číka hožená. Číka je připravená. Jep. Odložit. Číka hožená. Číka připravená. Žep. Pojď. Odebrat. Pokus neplatný. Číka hožená. Žep. Odložit. Pokus platný. Takže naložíme 122,5 kg. Protáhneme si takáčovou hlavu s oddílem T. Svobodný půl. Připraví se turecká Tereza a strolená Lenka. Činka je připravená. Žep. Pojď. Odložit. Pokus platný. Na číku naložíme 127,5 kg. Postoupí nám do
organizační změnou o disciplíně dřep bude následovat 10-minutová pauza a já prosím všechny závodníky, aby se dostavili si vyzkoušet knížku stojanou na bench. Jo? Opravdu to bude jenom 10 minut, tak abyste to stihli. Čínka je připravená. Dřep! Odložit! Pokud platný! Takže ponaložíme 130 kg pro právě strojnou lepší od půlce je Sparta Chodov. Připraví se Kochňáková Martina. Čínka možná. Čínka připravená. Tak pojď. Žep. Odložit. Pokus platný. Takže přinaložíme 150 kg pro právě takovou vlastně z oddělky vysokou. Za třetí pokus se připraví Řízová Veronika, Krasová Lucie a Karašová Veronika. Čínka už nám. Dřep! Odložit! Pokusy platný! Takže pokusy naložíme 100 kg, všichni pokusy přijde dřep pro závodní Řízovou Veroniku, připraví se Krasová Lucie, Krasová Veronika a Krasová Helena. Čínka možná. Čínka připravená. Dřep. Odložit. Pokus platný. Takže naložíme 105 kg pro závodníka Jana Tomu, prosím, kde je Chodov. Čínka už nám. Dřep! Odložit. Pokus platný. Takže se dostávám naložíme 115 kg do závodu na celou hrobě a dvou hrobě. Připravíme do celá hrobě Špačková Zuzana a taká čelá. Čínka možná. Čínka připravená.
Řep. Odebrat. Pokus neplatit. Takže se dostává z 15 kg a prostě se vyčová a následují vyjazdí. Čeká už nám. Čeká připravená. Zep. Pojď. Odebrat. Pokus neplatný. Takže se zůstává 115 kg pro právě špačkovou zůzadu. Čeká už nám. Čeká připravená. Zep. Pojď! Odložit. Pokud je neplatný. Takže porážíme 137 za kontrolu na to dále. Čínka už nám. Čínka připravená. Zep. Pojď. Odložit. Čeká už nám. Zep. Odložit. Pokus platný. Takže to zůstává o 30 kg pro závodu nejvyššího limitu. Číka je připravená. Zep. Pojď. Odložit. Pokus platný. Jo, sobě oba. Takže podložíme 140 kg pro závodní zvědomalý kus od tímu nejezda takové. Číka je připravená. Zep. Pojď.
podpořit. Pokus první. Nyní načítáme, že je 155,5 Čekáš, že nám? Čekáš, že nám?